PPF banka, to je ono. No, tak se půjdem vyčurat. No počkej, jak ještě? Tady je totiž PPF banka. Aha. A ne radnice. Je tady nějaká paní. Když už tady je jako bezbariérový vchod. Dobrý den, můžeme se zeptat. To je zadní vchod do radnice. A můžu vědět, protože tady nemáte nikde napsaný. Že to je bezbariérový přístup. Že tady máte PPF banka jenom tak. Tak to nevím, to... Nevíte. A je to tady do radnice. Jo? Tak se podíváme na radnici. Ještě bych se podíval tamhle, jestli tady je nějaký vyhrazený místo pro vozíčkáře. OK. Ještě se zeptám, máte tady bezbariérový toalety? Máte. Super. Tak my se pak na ně mrkneme. Hned jsme u vás. Teď se budeme podívat, jak se tady parkuje. No jo, Martine, a teď mi řekni, když se ti chce na záchod, tak tady zaplať pámu máj bezbariérový. No. Když se ti chce někde v místě, protože ty lokality tady jsou, kde ty bezbariérový záchody nejsou ani tojky. No. Když se ti chce na větší, jakože na velkou. No, tak to je, pokud jsem sám, tak to je neřešitelný, protože to sám nezvládám, takže většinou tak jako seš rád, že nalezeš do auta a jedeš domů nebo někam, kde ti kdo pomůže. No a ten, kdo to zvládá sám, tak musí asi někde něco vygooglit, no? Nebo... Musel se někdy si odskočit prostě takhle v centru, jakože... Na velkou ne. Na malou, jakože mezi na malou, auta. Jo. A většinou to vyřeším někde mezi autama, no? Nebo něco takového. Kde nejvíc tady chybějí v centru tojtojky? Nebo bez bariér v tojtojky? Protože já jsem teď viděl, to jsou paradoxy, na Hlaváku udělali vlastně záchody, kde tam dali jako veřejný, aby vlastně ty lidi nemočili tam na stromy. Ale já furt tady nevidím ty bezbariérový záchody. No já bych pravdu řekl, tak já vůbec nevím, kde tady jsou záchody, no. Tím, že ta Praha je jako relativně hodně bariérová, tak já jen do centra moc nechodím. A? Protože prostě ty kočičí hlavy a tyhle ty věci, to je pro mě neřešitelný. A takže já jako, buď to nějaký restaurace, nebo tak nejlepší to je do obchoďáku, že jo? To jo, jenže to je značně omezený. No, ale tak tady jako rezervé pro vozičkáře není. Není? Ne. Není tady vůbec žádný, podle mě. Ne. Tamhle vidím akorát přes ulici, úplně na druhé straně. A bezbariérový vstup na chodník. Vlastně mi poraď, já se chci dostat na druhou stranu. Teď jak to mám vyřešit? Přišel tam zpátky. Aha. Na roh budovy. Tam je sjezd. Takže to musím celý obět. Takže musíš tam na druhou stranu budovy, no tam jak jsme přijeli. Tam sjedeš a tady totiž žádný nájezd není nikde, no. A tím, že tady jako vchod do magistrátu, tak jsem myslel, že tady bude nějaký místo bezbariérový a ono není, no. Jdeme se podívat na ty záchody. Mrkneme na ty hajzlíky. No. Jasně. Tak, no, musíš tlačit. Jedu. Dobrý. Dobrý den. My vám jdeme otestovat záchody. No jo. Co říkáte? No my závodíme, ale to no, no. My se na to mrkne. Tak nám půjčte klíč, prosím. Děkuju, super. Děkujem. Takže víte, kde to je, jo? Nevíme. Tak se dáte doprava tady. Ano. Jo. Podržím. Dobrá. Spíš se protlačí tam těma dvěma. Pomalu, abyste se neprašili. Dobrý. Doprava. Dobrý. Co se chtěl zeptat? Pojďte.
koši. Máme vytřeno, no tak to je krása. Děkujem. Máte za co? Na to asi, že jo? To určitě. Co? Taky to máme? Dobrý. Jo, já myslím, že jo. Tak máte pochvalu. Jo, tak to děkujeme. Kdyby jsi dal od jedničky do pětky. Hele, jediný tady asi ty šoupačky. To já třeba asi nezavřu. To je u blbě. A já bez prstů, že jo, nebo to, tak jako... To je... Že jdou stěžka, že by... Jednak no, jdou stěžka, no, ale tak to je asi jediný, jinak jako relativně prostor tady je. Protože vždycky to musíš počítat, že někdo může přejet na elektrickém vozíku, který je velký. A myslím, že i ta průjezdnost by tady mohla být jako dobrá, no. Hele, jediný, co tady asi chybí, tak je tlačítko na pomoc. Jak to? No jo. Když se ti udělá blbě? Když bys náhodou třeba spadnul nebo něco. To je splachování, ne? Asi. Ne, to je krytka na to. To by mělo být splachování, si myslím. Ne, tak jediný si myslím, že tady chybí to tlačítko na pomoc, no. Který by mělo být na vrátnici, no. Tak se pám zeptat. No a to musíš někam na vedení, no. Protože to by mělo být na každém bezbarvém záchodu. Protože, když jsem koukal, tak tady dobrých 5 minut, co tady jsme nikdo neprošel, kromě vás. A no a to si vím, že tam zavřeš, no, ještě ty, zavřeš ještě ty druhý dveře. Tak si žádej. No. Proto u sebe furt máme telefon. Další věc, jo. Asi by ti někdo vždycky pomohl, jo. S klíčema. Takže teď nic neto neví, takže to by asi možná bylo dobrý, kdyby se to někde řeklo, aby se to... Mám zavolat teda toho pana Černýho, to je takovej... A kde je pan Černý? Tak zavolejte pana Černýho, se ho zeptáme. Hele, ale mají tady docela dobrý, že? Že vycvaknou dveře. Že to vycvaknou, no. Že když tam je koule, tak... Když se tam zavřeš, jestli přes tu kouli, co tam někdo k tobě dostane, že? Jestli mají náhradní klíč. Protože oba dva máš asi tady, že jo? No právě, tady by se nám stalo, tak je to pěkný průšvih. Ale byste... Máme, ale kdyby se tam zavřelo, něco se mu stalo, tak máte problém. Kdybyste to otevřeli generále, jo? Máte na všechny. Máte ten... A ten máte vy na vrátnici, ten klíč? Jo, jo. Tak to mají, tak mají to pořešený. Je důležitý, že o tom vědí. Tak jo, tak dobrý. Ještě nám to tady asi nechtem. Čekáme na pana Černýho. Potřebujeme se ještě na něco optat. Dobrý den. Jsem šindelář, jsem úplně v pohodě. Já se nepostavím, Martin Zach, dobrý den, těší mě. Napejte se záchody. Chci se zeptat, když by se vozíčkáři na toaletě něco stalo, tak to nedisponuje tohleta záchranným tlačítkem, nebo tlačítkem pro pomoc. Já vás na chvíli přeruším, nejsem příliš kompetentní, já jsem pro magistrát, nejsem zaměstnanec. Ale on byl dokonce i v horším stavu, že
elektrický tam neprojel, teďka už je dělají uši asi. To se celý předělávala, ne? No, to si myslím, že by tam projel teďkonc. Jo, to projede určitě, jo. A celý je to zrekonstruované. To tlačítko, nevím tedy, jestli to je dělání podle nějaký normy nebo nějakého předpisu, no, rozhodně to můžeme tedy to nějak poslat vejš. S tím, že teďka navíc se tady dělají šílené úpravy elektroniky a tam, takže by asi nebyl vůbec problém. Já jsem chtěl zeptat to, nenašli jsme, protože bezbariérový vstup do radnice je tady zezadu, no. Ale nenašli jsme tam, když člověk to teda objede, dejme tomu autem, tak on tady nemá kam zaparkovat. No, tak to je problém. A já jsem si to teď zkusil, opravdu je ten úsek, mám spálený ruce, jsem celá fyzicky mě to vyčerpalo, protože nejsem zvyklý, každopádně... Asi tedy to by možná taky nebyl problém jedno, alespoň jedno invalidní místo tam. No. To by bylo fajn. Bylo asi zase s tím nějakým odborem. Na koho se obrátit, no? Tak jo, my jsme chtěli aspoň tyhle základní informace, jo, od vás, my to pak ještě doladíme, každopádně nějaký podmět vznesem, kdyby už sám jste měl tu iniciativu, budeme rádi. No, já řeknu tomu, protože já nemůžu mluvit za magistrátu. Jasně. A kontakt nějaký by ne? Já bych vám dal vizitku, já nevím. Dobře. Jo, já. Tak jim tam řekněte, že jsme tady byli. A jinak to splňuje, jako si myslím, jo, vozejkem se najde podmyvadlo. To je jako dobrý, no. Zrcadlo s madlem. Já myslím, že prošli. Prošli. No, to tlačítko. Ale tak pokud to je po nějaký rekonstrukci relativně čerstvý, tak... Jsi na ně hodnej, Martine. Můžeme být rádi aspoň za to, že jo? To je pravda. A teď ještě můžeme zjistit, jestli tady má, jak je to s výtahem. Ty vole. Tohle my nedáme, že jo? Ty vole, počkej, to je, aby si takhle. Ty, to neskoušej vůbec. Ty, to by byl konec můj. No, to musí mít ještě někde jeden vejtah, no. To se můžeme zeptat za svatý. Se zeptáme. Už bychom se chtěli dostat vejš. Okolo, že jo? A je tam normální. Jo? Tadyhle klíčky. Jo. Děkujem. Tak jo, děkujem za vaši ochotu. Tak moc děkujeme, hezký den, nashledanou. Když se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.